Ne, tak já jsem jen tak to jsem přišel. Já fakt přeši ty kamery a jsem v tom záběru, jako jsem... Nejseš v tom záběru. Jsem. Pojď. Jsem. Věta tam je taky. Jo. No. Dobře, tak. Tak jdem ještě jednou. No. Jo, takže zhruba před 10 lety, ještě s Janem Zahradničkem a s Honzou Habermanem, který tu tehdy pracovali, tak jsme vymýšleli nějaký způsob, jak zaplnit mezeru a reflexe výtvarného umění. Mě zlobilo, že v televizi a v ještě tehdy neexistujících internetových médiích, že se výtvarnému umění věnuje úplně diletantská nějaká podoba, že to má diletantskou podobu, že ty reporty v televizi prostě jsou o kýčovém umění a špatně. A na nějaký popud internetového providera, který zabezpečoval připojení AVU, vznikla nějaká, teda napadlo mě, že bychom mohli začít dělat televizi internetovou, která by se dala streamovat v HD kvalitě a že bychom si sami svoji scénu nějak mapovali a reflektovali ve videoreportážích. Tak my jsme byli do projektu pozváni Dušanem jako studenti, Honza Bedlička, Ivan Svoboda a já. A s tím, že vlastně Dušan přišel, že je tady nějaká možnost vlastně s tím providerem prostě na tomhle spolupracovat. A myslím, že na první schůzku byl pozván ještě Vladan Kolář, který vlastně z toho procesu potom po dvou schůzkách vypadl. Takže tohle bylo vlastně úplně to základní jádro. A řešili jsme vůbec, jak ty věci vlastně jako realizovat, jak by měla ta reportáž vypadat. Jestli klasicky televizně s tím, že tam bude moderátor, který bude stát před televizí a bude pokládat otázky, anebo jen spíš za kameru. První reportáž, kterou vlastně natočil Dušan Záhoranský, právě byla ta více televizní, kdy byl před tou kamerou a měla ten podobný charakter, ale postupně jsme tím, že vlastně jsme asi ani my, kteří jsme pracovali na těch reportážích víceméně, jsme se necítili být tak exponovaní v těch otázkách, nebo ani jsme se necítili jako fundovaní, tak vznikla taková to monitorování nebo to dotazování za kamerou a víceméně dokumentární jako charakter to mělo spíš. Samozřejmě i obsahově, že jo. Ten první 2, 3, 4, možná až 5 let šlo o takovou to základní mapování. Takže vy jste všichni studoval vlastně na nových médiích. Dušane, ty jste tady učil? Já jsem tu pracoval v Digilabu jako vedoucí laboratoře a snažili jsme se tu zavést nějakou praktickou trošku výuku. Takže ten tým, který se tu ustálil se studentů, se ukázal časem jako velice efektivní, že ten diletantství prostě se tam od začátku nějak, zkrátka byly to diletantské reportáže, dá se říct částečně, ale postupně se ta úroveň a nějaká, jako nějaký vlastní žánr toho své pomocného reportu se nějak objevil, ustálil a vyprofiloval, nějak vyčistil. A je to zásluhou právě vás, že jste tu práci jako dlouhodobě odváděli, protože pak se ukázalo, že natočit něco je strašně, nebo ještě jde, ale pak to zpracovat, vyčistit, otitulkovat, že je tam jako kvantum práce, kterou už já jsem pak tím, že jsem odešel, už jsem neřešil, ale ta vaše skupina ji dokázala nějak uchopit a že jste to zvládli. Tak já se zeptám ještě tebe, Dušane, když jsi teda měl tu ideu televize a byla tam ta možnost streamu, tak ty jsi nějak dopředu třeba promýšlel nějakou dramaturgii, čím jsi se inspiroval, nebo to byl úplně freestyle a improvizace? Asi nějaké ty osvícenější formáty z české televize, jako nějaké ty díly Artmixu, asi jsem měl trošku jako v hlavě, ale a prostě nějaká úroveň nějakého BBC reportérství nebo nějaké práce s
kulturním zpravodajstvím, tak asi jsem to jako viděl v jiných médiích a asi spíš tak podvědomně jsem cítil, že asi by i tady šlo dělat něco atraktivnějšího, než byla nějaká minutová zpráva v hlavních zprávách České televize, což se teď změnilo, ale jako kdysi to mělo hroznou úroveň, takže to byla nějaká snaha vytvořit nějaký z dola živelnější formát. Ale jste se potom o tom nějak bavili dál, třeba mezi sebou, jak vlastně to dělat? No já mám pocit, že jako jsme se o tom bavili, ale dost často jsme řešili dílku ty reportáže, že no, těch informací jako se tam dalo sdělit docela dost i v krátkém čase. Ale jako zas až tak mám pocit, že jsme to úplně nešpekulovali, že dost často jako to potom jako se nějak jako samo to, co jsme vytvořili, tak se tak nějak vyčistilo tím, co jsme zjistili, že jsme dělali blbě, no, postupem času. No ale tak jsme jako vlastně zjistili, čím jsme omezení, že třeba některé věci už by měl dělat někdo jiný, no, jako pak se třeba oslovovali dokumentaristi, nebo se oslovil Marek Ter, aby jako vlastně vytvořil svůj pořad, který vlastně byl dost specifický a vlastně přesahoval už ten standardní reporting. No. Je třeba zajímavý, jestli jste spíš jakoby přemýšleli o tom, kam jít, že máte pocit, že se právě nemapovali ty místa třeba v té České televize, protože s tou jste se jako podlažovali nějak. Že právě ta nechodila na ty místa, protože v té době že se úplně otevíraly ty malé galerie všude. Jestli jste spíš řešil to, kam máme jít a kdo jsou ty lidi, kteří známe, ty bude mapovat, anebo jak. A já mám pocit, že se spíš řešil kam a koho, než jak. Že? To jak asi nějak bylo spontánně, tak jak vám to jako přišlo. No to začalo i jako tím narůstajícím nějakým rozsahem, a tak to začal být nějaký problém nebo otázka, že kam v rámci časových možností jít a kam ne. A že nějaká jako dramaturgie vznikala, ale myslím si, že se dařilo jako docela demokraticky mapovat celou tu nestátní nebo nekamennou kulturní scénu celoplošně, jako nejdříve v Praze a pak vy jste nějak to postupně rozšířili. Ono totiž taky v roce 2006, kdy to začalo, jsme začali vlastně pravidelně publikovat, tak těch událostí bylo vlastně, řekněme, jako třetina toho, co je teď. Takže vlastně v té době jsme víceméně zdokumentovali zásadní vlastně věci, které vlastně teď zpětně můžeme vlastně to používat jako edukační materiál, co se tehdy odehrálo, jak se to odehrálo, co se o tom říkalo, co se o tom napsalo. A vlastně s postupem času samozřejmě po nějakých následujících letech 2009, 2010, 2011 těch různých malých prezentací, těch větších prezentací bylo tolik, že vlastně už tam je ten moment, kdy jsme se začali bavit velice jako zásadně o dramaturgii. A v tomto období, kdy Dušan odešel vlastně do Plzně, tak to bylo v tomhle triu, ta diskuze nejvíc probíhala. A co si tak jako matně vzpomínám, tak vlastně my jsme, jak Dušan řekl, a tady bylo řečeno, že to bylo spíš ti autoři, kteří vlastně nejsou v té České televizi. A to se i někdy nám, tam začala kritika Artičoku v tomhle momentě, kdy vlastně autor, který vlastně dvakrát, třikrát do roka je v České televizi v rámci nějakého pořadu Artmixu nebo něco takového, a začal jako intenzivně kritizovat tu platformu Artičok, jak to, že není ještě v rámci Artičoku, který vlastně začal být velice významným médiem v té době už. Takže tam ta dramaturgie byla postavená na tom, co se odehrává v té mladší, u mladších autorů samozřejmě definovat, kdo je mladší, kdo je starší, je vlastně velice diskvalifikační. Nebo. Takže tohle, tam v tomhle momentě tam začaly být nějaký problémy. Ale který jsme prostě jako velice jasně vysvětlovali, že
naším cílem je mapovat něco, co je na začátku víceméně. Takže i nový prostory, první, dvě, tři, čtyři vernisáže v rámci nějakých nových projektů, které třeba i posledně zanikly, takže zase jako zpětně má to ten archivní hodnotu. No a když se mě třeba lidi, že tady na ten nějaký klíč, tak já jsem měla pocit, když jsem třeba sem přešla, že tady je to, co už jsi zmiňoval, jako duše, určitý jakoby typ přístupu, že se vytvořil, je něco, jako i spousta lidí to tvrdí, že Arteček má nějaký typ jako jazyka, nějaký přístup, který prostě ty věci natáčí a že není možný, že ho obhajovat nějakou jako objektivitu a že vlastně vytváříme nějakou svou vlastní mapu, nějaký svůj vlastní archiv. A potom, když se jako zamyslí člověk, jakoby v čem je ten klíč, nebo jak to děláme, to můžu říct teď po pár let, tady jsem, tak opravdu poctivě třeba teď v současnosti sjíždíme art mapu a řekneme se jako tady vždycky pár lidí a řekneme si, děje se to. Bohužel dneska, jak si ty říkal, není možný jako mapovat, kdybychom chtěli všechno, nebo natáčet všechno, není možný. Tak se to vybírá úplně, často je to jako praktický, že někdo nemůže nějaký den, ale snažíme z toho pokryt co nejvíc, taky v souvislosti, kolik máme peněz, že jo. Takže ono vlastně není možný úplně jakoby to dělat profesionálně, nějak standardně, vždycky v tom je nějaká improvizace, jako vlastně dnes a bude, podle mě. A spíš se teďka jako často kladu otázku, že ve vaší době, když to začínalo, tak jste každýho mapoval poprvý, jo, měl to nějakou jako hodnotu. Teď dneska, když ty lidi se tam opakujou hodně, některý ne, tak si člověk říká, mám to napravovat a teď mapovat ty lidi, kteří tam chybí, nebo že vlastně je jako strašně těžký v podstatě přijít na to, jakoby, co s tím dnes udělat, nějak, jakoby, jak to někam posunout. Jo? Spousta lidí mám pocit, že tohle to jakoby čeká, že ta věc se někam jako posune a začne jakoby udělat taky ty věci nějaký jinak, tak já jsem se chtěla zeptat jako pro vás, když už tady vy nejste, taky vám vidla furt natáčí, ale třeba Dušan a František, jako v čem by třeba viděli nějaký zajímavý posun toho projektu od toho začátku, že jo, když... Tak pro mě byly z odstupu všechny ty nějaké nové dramaturgie nebo poddramaturgie, které tu vznikly, jako byli šťastné, no, že i ten Markův Pérův, ta jeho linka, že vnesla do té škály těch příspěvků nějakou úplně novou, prostě všemu se vymykající formu i obsah, nebo ne všemu, ale zkrátka, že mělo to takovou živou, má to nějaký živý osten. A pak i ta série těch kritických pořadů nebo reportáží, tak to je taky pro mě nějaká silná nová kategorie, která prostě tu, možná, že tu dramaturgii je nutno dělat dnes už asi nějak systematičtěji, aby se, tak jak si říkala, že se musí vyvažovat ta disproporce nějaká, která vznikla spontánně tam. To je asi pravda, no, že nějak asi, což asi na to možná nějaký mechanismus je, ale pro mě je cesta, že jak to děláte, že ty nové jako mikrožánry vymyslet a pak je otestovat a zrealizovat. A i ta kritická sekce je to pro mě jako úspěšný nějaký důkazem, že to je vývoj. No. A že jak by to šlo ještě dál, tak pak asi by stálo za to, že si položit tu otázku, že co tu ještě chybí k tomu. Reportáže z přednášek streamované, to se dělá. Profily, nějaké jakoby připravené a trochu propracovanější profily u výtvarníků, výtvarnic. To děláte, že ta škála, když se takhle jakoby vyjmenuje, tak je docela silná, široká. Tak ještě možná, že je tam nějaký prostor v tom sledovat, jakým rytmem dnes to publikum skrze Facebook vnímá ty zprávy a dejme tomu domyslet nějaký klíč, aby ten to médium
bylo kompatibilné s tou, prostě s tím chováním toho, toho diváka dnešního, což, což je taky sice technicky nějaký technický problém. Tohle je technický problém. Ale že obsahově si myslím, že směrem jako k té kritické platformě, že to je jako správná cesta. Že hledat ty, ty problémové nějaké místa v tom dění. No a možná, že jeden formát, že je jakoby natočit o tom jednu reportáž, možná pak jsou ještě nějaké jiné formáty, kdy ten problém se dá jakoby naznačit, pak se nějak sleduje a pak se nějak řeší. No. Že možná, že jsou ještě další jakoby kroky v té společenské nějaké hře, ale nevím, jestli to úplně video studio saturuje, no, nebo je schopno plně zastát v té fáze toho, toho korigování nějakých defektů na, na té scéně, nebo defektů, prostě nějakých symptomů té scéně. Já jsem chtěla no, povedený formát ve své době vlastně, čímž ta sledovanost byla jako výrazná, byla sekce video art, který vlastně víceméně teď je stopnutý, ale to mělo svůj smysl samozřejmě tím, že skrz tenhle kanál nebo skrz tenhle sekci jsme mohli vidět něco, co jsme mohli, jsme viděli pouze jenom v rámci nějaký výstavy, nějaký galerie a mohli jsme se k tomu vrátit, takže práce Jakuba Nepraše třeba byly velice populární. No to dneska třeba ani jako moc neděláme to jenom jako kontextualizaci těch věcí, které mají VRT, to okno do archivu, takže oni jednou měsíčně vám poskytnou video a napíše se k tomu nějaký text. A myslím si, že to je dobrá cesta, protože vlastně tady tuto tu otázku prezentace videa nebo sbírání videa nikdo v Čechách neřeší. Vlastně. A to je ostudný a zase suplovat to takovým stylem, že no, není na místě. Tak, no. Taky tam právě proto jsme tady o tohle, to, zhruba někdy před 5 lety se od toho ustoupilo s tím, že vlastně by se tím to duplovalo a... A tohle jsem si zrovna říkal, že by bylo dobré jako otevřít tady tuto jako diskuze na tohleto téma. Propožil Národní galerie, co Garnuto udělala projektor a Národní galerie udělala výstavu, ale vlastně nikdo neřeší akvizice těchto těch věcí, nikdo neřeší distribuci. Jako, vlastně i ty lidi z PAFu jako mediabáze. Už moc jakoby, na tom nedělají, měla velké ambice, ale vlastně nedělá se vůbec nic. A já nevím, já jsem přemýšlela taky vlastně, vy jste to vnímali na začátku jako televize, což pro mě bylo jako důležitý moment a já jsem měla pocit, že třeba já to už jakoby nechci vnímat jenom jako televize, že už vlastně jakoby nedokážu, že si nějak jakoby furt musím vymezovat. Jako tou médium se ve finále nic nedělo, že stejný lidi natáčeli dál, akorát jak jsem tomu třeba říkala nástroj komunity a pojďme dělat něco jiného, ale vlastně nedělo se zase tak, nemám pocit, že jako spíš to byl můj problém, že na jednou těch televizí, že bylo hodně, samotný médium televize se úplně proměnilo, že teďka je ČT a má art a prostě všechny ty televize, už jsou spíš jako archivy nebo nějaký úplně jiný, než byly, když byste prostě začínali. Takže já jsem od začátku měla problém jako ten, že na jedné straně je to médium, jak říkal i Dušan, i vy všichni vlastně to tak berete, že je to nějaký silný médium, který informuje umění nějakým způsobem, ale na druhé straně je to ten archiv, jo? A tohle ty věci se jakoby tam bijou pro mě třeba. No, že já někdy mám pocit, že spíš je tam tendence být tím archivem a dokumentovat právě pravidelně nějak a na druhou stranu zase vyvíjet nějaký zajímavý formáty. A že jestli jakoby vlastně tohleto dělat v obojí jako není takový příliš jako problematický, se není lepší jako si vybrat nějakou takovou jako radikálnější cestu, ale nevím. Vůbec ne, ty kritické formáty jsou velice důležitý, protože tím vlastně mapuješ a ty mikroproblémy, které prostě tady jsou v té společnosti, které vlastně si jenom tak jako třeba šíříme, jen tak jako o nich na ně nadáváme, ale jednou je zaznamenáte, jednou ty lidi, kteří se jich to týká, prostě vyspovídáte a já, jako pasivní teď divák,
vlastně nezúčastněn na tvorbě Artičoku, vlastně mě to obohacuje. Mě obohacuje asi vlastně skrze kritické formáty formuju můj názor na mý potenciální třeba partnery, s kterými bych měl třeba spolupracovat nebo neměl spolupracovat. A to mě vlastně informuje dopředu, s kým třeba člověk jakoby jedná, jak ty lidi jednají. Jo. A, takže vlastně, a tím, že se to vlastně i jakoby zdokumentuje, takže se k tomu se dá vrátit prostě po mnoha letech. To je vlastně naprosto geniální jako, jakoby věc, tady tato dvojvýznamovost toho média. A... Tak já na to navážu dalším dotazem. Já jsem chtěl na to taky. Že ještě mám pocit, že je důležitý, nebo na začátku bylo důležitý to, že to jakoby, teda že to byl archiv a víceméně se z toho stával archiv a bylo to vlastně, je to nějaký aktuální médium, který se jako prezentoval. A že kdyby to vznikalo jenom jako archiv, natáčí nějaký videí nebo nějaký no prostě záznam nějakých akcí a neprezentovalo se to ven, tak bychom neměli tu zpětnou vazbu a vlastně by nás to třeba po čase přestalo bavit. Ale takhle jako, že to vlastně jsme furt viděli, že se to vyvíjí a že lidi na to nějak reagují, tak prostě nás to jako asi drželo, takže jsme na tom mohli dál pokračovat. No. Že vlastně ten archiv se potom vyvíjel až... No, on právě po nějaký době, až se to stane, že jo, takovou tu obří databázi jako nějakých informací, kdy lidi si můžou hledat zpětně, jako když vy jste začali k tomu velký čerstvý médium, to dneska vlastně, jako, je to... A... Dušan? Jenom, že mi ještě napadlo, že co se týče těch možností, tak, že ten tým toho Artičoku i ten know-how toho týmu, že možná by mě lákalo vidět, že je nějaká možnost, že by nějaký mladý umělci, umělkyně skrze formát nějakého jako ceny nebo nějakého vítězství, nějaké soutěži, mohli využít tu produkční jako hodnotu Artičoku, produkci nějakého svého díla, což se děje tím, že všichni ti filmující, výtvarníci jsou zapojeni do mnoha nějakých prací studentských a pomáhají, ale že by to mohla být taková čitelnější nějaká jako značka toho, že díky Artičoku a s pomocí toho Artičoku by mohly velkorysejší věci vznikat na poli školy nebo tak. No, že, což samozřejmě se odvíjí od peněz, ale mohlo by to být jako nějaká jako služba, nový typ služby. Tak to byl ten pořad těch profilů ateliéru AVU, což je vlastně jeden velice, co si vzpomínám, Honzo, docela sledovaný formát. Dokonce jsme dostali nějaký feedback, že vlastně ať to uděláme i v Brně. A... Na jednu stranu, jakoby, že žadatelé má o studium, dobře, jako to bylo dobrý, na druhou stranu se půlka těch ateliérů byla nespokojená s tím, jak to vyznívá a že prostě u nich dělá, že úplně jako, že se stavili vlastně proti formátu videa z nějaký svý podstaty, takže jako bylo jako zase dvouseční. No. A taky jste naťukli velký téma, to je AVU a Artičok. A to jako já třeba, když jsem nastupovala, když jsem se začala zajímat o Artičok, tak jsem vůbec nevěděla, že to sídlí na AVU. A do dneška zjišťuju, že to není spousta lidí. Že? A AVU taky vlastně měla takový ambivalentní vztah občas, jako pokud je Artičok, úplně ho neintegrovala jako do té struktury vlastní. I když vlastně úplně na začátku jste tohle to neřešili, nebo řešili? Jako. Na začátku byla nějaká jako verbální podpora i od rektora, i od pana Kotalíka, takže ten formát nebyl sice možná úplně transparentně propojen s AVU, ale prostě díky AVU Artičok existoval a i existuje. Promiň, ten existoval, existuje si myslím díky Digilabu, že? Vůbec jako, že tady byl tady nějaká laboratoř, která byla ukotvená vlastně úplně někde přímo. A Digilab vznikl předtím, kdy a kdo ho vlastně? Digilab asi vznikl ještě předtím, než jsem já nastoupil.
ale měl v podobu nějaké jako mini učebny, která prostě měla pár počítačů a pak jsme s podporou právě jako kolí tehdejšího prorektora, myslím, tak trochu jako nastala nějaká nějaké přestěhování a prostě nějaký růst těch hlavů. Takže to bylo nějaké menší pracoviště univerzální školy a díky té práci společné, tak to vznikla z toho nějaká viditelně samostatně fungující katedra nebo co. A my jako studenti jsme, kdy byla vytíhli, protože jsme samozřejmě k velký úctě k našim vedoucím, jsme vlastně i potřebovali nějaký kontakt s nějakým mladším pedagogem, což byl pro mě, byl Dušan, takže já jsem v Digilabu od třetího ročníku trávil vlastně čas, který bych měl trávit v ateliéru. Takže vlastně a to i další, jako Ivan a Honza a spoustu dalších studentů, ale takže i kvůli tomuhle vzniklo vlastně to pozvání do toho projektu z Dušanové strany. Takže vlastně ten Digilab tím, že vlastně nebyl úplně jasně ukotven, nebo on byl ukotven, ale bylo to pracoviště, které nemělo, které mohlo mít různou náplň, nejenom učit tu gramotnost počítačovou, ale Dušan rozjel sérii prostě přednášek, na kterou já jsem navázal nějakým způsobem, protože já jsem po Dušanovi se dostal, jsem přejmul jeho místo vedoucího Digilabu, takže vlastně to potom pokračovalo dál, vlastně i ty aktivity, ty nejsilnější momenty. Ještě ta doba ještě byla vlastně důležitá v tom, že byla jiná vlastně s tou gramotností a těma možnostma, že vlastně ten počítač tenkrát ateliéru skoro nebyl, nebo to bylo něco skoro nepoužitelného, notebooky skoro nikdo neměl, takže vlastně Digilab byl jako jediný to jako pracoviště, kde se dalo jako opravdu pracovat jako na počítače. Což dneska se dost proměnilo a vlastně to trošku mění i tu situaci toho Digilabu nebo jeho význam jako současnosti. No hlavně teď má každý počítač doma. Každý se stříhá video. Což je dobře, což je super. A ty jsi potom, Františku, rozhodl, že budeš nějak expandovat i do zahraničí. To bylo až vlastně za tebe, že jsi se rozhodl, že se bude natáčet. My jsme vlastně přirozeně z nás začalo zajímat, co se odehrává v Bratislavě, což byl jako ta první moment a co se odehrává v okolnějších prostě státech, tak jsme vlastně bez zkušeností si požádali o první grant v Bratislavě na Vyšegrádu, ten jsme dostali a skrze partnery, který my jsme motivovali, který na tom začali s námi spolupracovat, tak jsme začali točit nebo monitorovat, co se odehrává tam. Vlastně víceméně řečeno stejným způsobem, tak jak jsme začínali úplně na začátku, prostě plošně, bez nějakého významného klíče. A to samozřejmě mělo v určitých lokacích, v určitých centrech určitý problémy, protože tam my nějak intuitivně jsme tu pražskou, nebo tu vlastně v České republice, tu výtvarnou scénu znali a vlastně jsme se v ní nějak orientovali. A pro nás třeba začalo být problematický, jaký klíč by měl být třeba v Bělehradu, který jsme tolik neznali, ale znali jsme zase pár center, kde se odehrává něco kvalitního, ale i tam se někdy něco odehrálo, co prostě už nemělo nějakou kvalitu. Samozřejmě, jak to potom následovně hodnotit. Takže tam začaly být nějaký takový, jako jsme měli jako feedbacky, že něco, co je třeba úplně jako prostě marginální a co to dělá na tom Artičoku, protože tady jako už v Praze Artičok byl považován jako jedna z významných platform, která prostě je oknem, určitým oknem, výkladní skříní pro umělce. Takže co si o tom myslíte, Honzo? No já právě po rozhovoru s Mirou Gáberou, která na Slovensku byla jedna z prvních, která jako začala spolupracovat s Artičokem, tak
ta vlastně sdělila, že byl hrozný problém pro ní, že jsme nebyli schopni sdělit, co od nich chceme, nebo co mají natáčet, jak to mají natáčet. Ale jakoby postaze po tom, co udělali první reportáž, tak my jsme se hrozně kriticky jakoby k tomu postavili, že vlastně my jsme měli spíš jasno, co ne, ale jako bylo těžké říct, co jo, že jo, jakože... Je to jako vlastně zajímavé, že já jsem minulý rok nějak jako počítala ten program zhruba, jak vypadá. Statisticky jsem zjistila, že třetina reportáží jsou ze zahraničí. A to zrovna byl dobrý rok, protože jsme měli evropský grant a prostě hodně se natáčelo, Vyšegrád hodně se natáčelo v zahraničí. A vlastně přemýšlela jsem nad tím, já nevím, jestli třeba vysledujete hodně ty zahraniční reportáže, protože teď tam máme sekci rumunskou, jako asi 20 nějakých reportáží, předtím byly Maďaři a tak. A mám pocit, že je zvláštní, že vlastně stejně ty scény se sledují vokálně, že vlastně najednou, když se člověk podívá na to sledovanost, tak zjistí, že to je hlavně z Rumunska, nebo vlastně jakoby člověk i chce propojovat nějakým způsobem, ale zjistí, že ve finále v podstatě jenom upozorní na sebe někde jinde, jako na chvíli. A to jako zvláštní, takže nevím v podstatě, jestli jako je dobrý v tom pokračovat jako takhle, nebo naopak ty síly soustředit na to, aby se to dělalo líp tady, aby se přesně zapojili třeba jiný lidi, kteří budou zkoušet nové věci, mladší, protože tady je zase ten problém, že vlastně ten artičok stárne s námi, že to je nějaká generační záležitost. A když jsme na té škole, taky si právě nevyužívat ty studenty víc, jak se říká třeba ty už, ale že vlastně víš, přemýšlím na hlas a ptám se. A to, že se sledují ty scény i sami sebe, že si myslím, že je dobrý, no, že asi ten promíchaný zájem asi by se taky musel na něj vymyslet nějaký trochu rafinovanější klíč, že by ty reportáže musely být trošku jakoby tematicky provázané a z různých lokalit, dejme tomu na nějaké téma a se střech krajin, tak by to publikum se přirozeně nějak asi promíchalo taky. Ale to, že to sleduje ta lokální scéna skrze ten artičok, tak to mi přijde i v něčem i úspěšné, no? že to funguje minimálně tak, že ta domácí scéna si skrze to, skrze vás nějak jako sama sebe uvědomuje. To chyba není, no? že si myslím, že to je dobře. A to, že to expandovalo, je taky silná, já si myslím, že nějaký jako úspěch. No já se akorát myslím, že tam z začátku byla taková jako představa, že se v každé té zemi utvoří vlastně samostatná buňka s vlastní iniciativou, jakou jsme měli my tady, prostě s vlastní energií, což se vlastně kromě Slovenska moc jako nestalo. Že vlastně všude to pak člověk jako dotoval odsuť nějakou energií a financema, a jakmile toho nechal, tak to tam jako vyhnilo. No. Já to jsem opravdu, myslím, že to je jako důležité, co říkáš. Že si to myslím taky, že jsem cítila, jako, že ty jsi to říkal, že jste zkoušeli přesně vytvořit ty soběstačné bunky i v Londýně, nebo kde jste to zkoušeli. A vlastně teď zároveň cítím, že pokaždý, když je to živený tím grantem, tak přesně je to v něčem jako umělý, že ty lidi se jako namotivují, dostanou ty peníze, fungují, pak najednou skončí, že vlastně nechtějí pokračovat v tom, aby sami se schránit peníze a mít tady tuto iniciativu. Že to je zajímavé, že se to nikdy vlastně nepovedlo, jak říkáš, kromě toho Slovenska, který vlastně vidíme, jak bylo fungovat do budoucna. Ale on to ani nefungovalo jako v jiných městech, ne? Tady jako v Brně. No, je to pravda, ani přesně tak, jak říkáš, v Brně se neustále měníme ty lidi. Teď to chvilku fungovalo pod vlastně kolouchem. Uvidíme. Je pravdě jako složitý to importovat, takhle jako nějaký model. A kdo vymyslel název Artichoke? Teď se dívám tady na tomhle ten památný dokument, kde je zakrouškovaný spousta názvů. Pamatujete si na to? Kdo jste vymyslel na to? Myslím, že ten arch si přinesl ty. No tak tam se všichni jako možný lidi, jako se, no. S kterými jsme oslovili tenkrát. To kolovalo vlastně, že jo? Že tam byla i... Míša Malpicová u toho byla také to víc lidí. Jako autorem tady toho jako vítěznýho názvu. Údajně autorem Míša Malpicová teda. A to okay. Byla studentka. Jo. Studentka, spolužačka. Nějakého kariéru. A byly zapojeny nějaký další lidi kromě vás právě z toho ateliéru, třeba nějaký holky?
Myslíš na produkci nebo na tom formátu? Tam je jeden moment, který by se neměl opomenout, je vlastně i to, že to je vlastně internetová věc. Samozřejmě to TV, ta doména, kterou tam vidíš, v té době byla podstatná, protože jsme chtěli tím odkomunikovat, že jsme televize, že nejsme blog. Protože teď... Že jsme chtěli CZ, ale to je nějaký porno stránky už. No, já myslím, že to bylo nějaký vždycky jako kompromis mezi tím, co je volný. Ale bylo to jako vědomně, jestli to ten název tak... Ale pak přišel do projektu Honza Mučka, který vlastně... vlastně se koncentroval na tu funkčnost, protože vlastně první webové stránky jsou, myslím, na Wikipedii jako print, jakoby ten screen, jakoby ten scan, že jo. Vlastně to byly statické stránky, to bylo HTML, že tam prostě se to nějak jako nákladně, nějak jako zdlouhavě se uploadovalo, tak se tam ten kód nějak jako řešil. A vlastně on samozřejmě přirozeně s tím vývojem toho internetu a těch webových aplikací vytvořil tu strukturu, nebo on ji navrhnul, takže vlastně nám velice pomohl inovovat velice okamžitě po tom založení a třídění sekcí a vlastně tu ergonomii, a vlastně on byl takový, řekněme, inovátorem, protože v té době jako vývojář WordPressu prostě byl velice zapojen do toho sledování těch novinek a velice i decentně další nebo druhý web design, který jsme používali, jasně říkal, že prostě doteď pamatuju, že oranžová barva je video art, normální reportáž je asi zelená, to bylo logo jako toho artičoku, že jo. Takže to mělo takovýhle systém vnitřní. Já se na to dívám, ono to jde úplně dohledat a od začátku existuje takový ten Time Machine a toto, tak jsem našla, co tam je. Archive.org. Jsou asi 3-4 lety. Ono ještě taky nějaký bylo období, já nevím, v které to bylo fázi, že vlastně, když se spustila ta webová stránka Artičok, tak se spustilo i video, že jo, nějaký hlavní panel s videem, automaticky. A nějak to bylo takový jako protivný, že se to potom vypnulo, jestli se dobře. No, že vlastně fakt ta doména TV a tady to, co tady zmiňuje Ivan, to mělo být jako ta televize, kterou, když zapneme knoflík, že se spustí. Takže tam bylo ten poslední pořad a potom v řadě těch dalších v té historii. A takhle jako 10 ve smyčce. Což se potom inovovalo nebo převezlo na ten formát, který je tady v lobby na AVU, kde tam je televize nebo byla tam televize, kde vlastně ty reportáže běží za sebou vlastně v tom formátu, protože je to televize, ten monitor, takže tam se to stále jako udržuje. Běží to ještě vůbec? Jo, tady jo. A někde na nějakých dalších školách to běží? Ne. Dobře. Jo, a ještě mi napadá jedna důležitá věc. Ještě není hodinka, tak zkusím ještě jednu otázku. Dušan vlastně to říkal, že jsi to taky zmínila. Zavostřelím na tebe. No, pardon. Pojďte. Že jak vnímáte to, že umělci mapuju, umělci na umělci natáčí, umělci dokumentují, že vlastně vy jako lidi z té scény vydává to svoje jako zprávu nebo obraz? Já mám nejčistší štít. Já jsem moji uměleckou kariéru, když jsem tady končil jako magistra umění, tak vlastně jsem se umění dál nevěnoval a já jsem vlastně plný síly, protože moje diplomka byla trošku, řekněme, antropologický výzkum, tak mě to vlastně fascinovalo, ta dokumentace, to sbírání a mě jakoby jako to plošní víceméně na tom začátku. Jako a jak vnímáš plošný, nebo co pro tebe slovo plošný? No tak úplně jeden problém, co jsme úplně řešili na začátku, že vlastně my jsme měli ostech, že nejdřív ty věci, ty události se točily tady, v galerii GAVU, potom to je ta subjektivní pohled, nebo ten subjektivní přístup je to, že Ivan nebo Honza, anebo i já jsme šli vlastně po naší ose, vlastní ose,
za těmi lidmi, u kterých jsme měli nějaký i zpříznění přátelství víceméně. Což je naprosto přirozený, protože my jsme jakoby, já osobně jsem měl ostych jít za nějakým umělcem, kterýho jsem si považoval se ho ptát, proč to udělal, jak to udělal, řekněte mi něco o tom. Takže já jsem šel tam, kam mě to tíhlo, to byly třeba jako školská, nějaký diskuze a Woody Vasulka, celá přednáška a Martina Blažíčka, streamování ve školský. Takže tohle byla taková moje větev. Honzi. Ty jsi to měl podobně? Tam jsme to měli jakoby spíš podobný s Ivanem, že se prostě chodili po těch akcích, jakoby vernisážích, kdy taky zpočátku vlastně člověk neměl odvahu, jak říká Franček, oslovit nějakou velkou hvězdu, protože ani člověk jako nevěděl, jestli to dobře natočí, dobře se stříhá, byl taky pořád trochu jako amatérský, nebo dost amatérský. Ale že vlastně ten, to, co popisal se Duše na začátku, tak opravdu jsme tam už jako od začátku studia vlastně na U, tak vnímali tady ty off-spacey, že jsou vlastně naprosto nepovšimnutý. Jako. Že jsme vlastně se rychle přeorientovali teda na ten, nebo rychle napili po nějakých jakoby zkouškách s kamarádama, řekněme, z našeho okolí, když to člověk vyzkoušel vlastně, jak postavit ten rozhovor, jak se to dá dohromady, tak pak jsme jakoby najeli na ty off-spacey, které v té době tady fungovaly v Praze. No. Jeho ne, to vnímáš stejně. No já mám si, že to je tak, že vlastně, že člověk chodil normálně přirozeně na nějaký vernisáže do těch prostorů, které ho zajímaly. No a pak tímhle způsobem jsme potom navázali i s tou kamerou asi. Že jsme potom natáčeli ty reportáže tam, kam jsme chodili jako běžně. Já jsem hrozně líbě, to řekl Frači s tím ostychem, to hezky. Ne, proč jsem tady vytáhla tady celou tu otázku, že vlastně hodně lidí, když jako se snaží jako nějak reflektovat se mnou, nějak kritický artičok, tak právě vidí slabinu v tom, že jako umělci sami referují o sobě, což já třeba v tom nevidím. Já si naopak myslím, že to může být i přednost. No. A proč vlastně tady nejsou profesionální filmaři, proč třeba netočit méně, ale jako kvalitně a tak dále. Jsou různý jako pohledy. A mě by zajímalo, jestli třeba vy, jako jestli vám přijde, že by bylo zajímavější, kdyby, nevím, se dělalo s dokumentaristy nebo s lidmi, i když dneska, já si myslím, že to je úplně už jako relativní, že když se podívá člověk na některé ty dokumenty, tak nebo na to, co dělají studenty dokumentaristiky, jakým způsobem, tak ani to není kvalitativně, aspoň když jde o tu formální stránku, když to člověk do jejich hlavy jako na festival jsme se bavili s Honzou, tak si nemyslím, že to dělají nějak jako výrazně, jako kvalitněji, formálně se bavím. Ale jestli by třeba nebylo zajímavé, já nevím, zaangažovat je, protože oni mají nějaký asi jako metodiku výuky a nějaký postupy osvědčený, tak jestli jako neskusit s nimi nějak navázat spolupráci a dělat to spíš tak jako dokumentaristicky, televizně, anebo naopak trvat na té autenticitě jakoby toho, že vlastně ty lidi, kteří jsou zevnitř té scény, když vy se třeba necítíte, cítíte se jako umělci, ty ne, ale Ivan asi jo, že? Ty jako prostě děláš umění. No a tak zase artičoku si zase až tolik nevěnuju, no. Ale já nevím, já o tom takhle jsem vlastně ani pořádně nepřemýšlel, jakože to prostě nemám nějaký jako názor na tohle. Já si myslím, že tam konflikt není v tom, že ten umělec nebo umělkyně, když reflektuje tu výstavu, tak oni jsou většinou ty příspěvky z 90%, myslím si, že jsou to docela věcné, jenom jakoby záznamy toho místa, té instalace a nějakého názoru toho umělce. Takže tam není nějaké hodnocení, které kdyby my jsme do toho vnášeli, tak to by asi byla trochu jako šlápnutí vedle, to by bylo šlápnutí vedle, protože ten kritický, ta taková preciznější kritika ty výstavy, to by chtělo jako přípravu a nějakého fundovaného odborníka, který by z odstupu mohl něco jako komentovat kriticky a nějak hodnotit. Takže myslím si, že tím, že ty záznamy jsou jenom věcné nějaké fakty, tak to, že to dělá umělecká scéna sama sobě, není jako vada, no. Že... Tam je Dušané, já si myslím, promiň, že jsem ti skočil do řeči, tam je spíš problém, že jako formálně to, jako ta reportáž to naplní, tu informaci, co chceme vědět, víceméně já ani víc nepotřebuji, já to potřebuji, jak je to vystavený, nainstalovaný a tak dále, ale tam by mohlo být ten problém, že my jsme umělci,
že vlastně máme na výběr. Jeden večer se odehrájí dvě události přesně v 6 hodin, tak můžeme fyzicky stihnout jenom jednu. Takže ta dramaturgie. Ta dramaturgie, ten výběr. Ten výběr. To je vlastně, to je to, to jako umělec máš nějakou afinitu, nějakou spřízněnost s něčím, za čím jakoby potom jdeš. Ale jsou tam i momenty, a to je vlastně úplně geniální na Artičoku, že tam je vlastně stopa od počátku do teď, že se vlastně sleduje pár umělců, kteří na začátku byli jako úplně na začátku a teď prostě jsme rádi, že nám vůbec dají třeba interview. Pravda, že 10 let je jako solidní stopa. No já nevím, já to třeba vnímám jako pozitivu. To říkám, že vlastně třeba u těch kritických pořadů si myslím, že to je úplně skvělý, protože my ty lidi známe a víme, na co se jich máme zeptat. Jo? Když to dělá někdo, kdo ty lidi prostě nezná, nezná pořádně ty kauzy. Já ty lidi znám, že jsou to třeba i mý kamarádi, takže to má nějakou jako takovou jako výpovědní hodnotu, třeba subjektivní, ale myslím si, že jako často větší, jako, nebo i do těch konfliktů lidi jdou mnohem jako jinak. Nejdou třeba profesionálně, ale jako jdou si myslím s nasazením větším. No. Ne, že to třeba právě vytýkal Pavel Fabuš. Vlastně ta kritika ve chvíli, kdy děláme sami jako umělci nebo prostě lidi ze scény, tak jako nemůžeme dělat dobře, což je jako s ním vlastně nesouhlasím. Já taky ne, já si myslím, že to je naprosto legitimní, protože ty jako insider v té scény, jako kunsthistorička, nebo my jako umělci, prostě můžeme s tím zacházet tak, že je to taky nějaká zpráva s názorem. Jakože taková ta objektivita typu, to byl statement vlastně první na začátku toho Artičoku, že vlastně je to demokratický nástroj, tak vlastně teď prostě říkáš něco, co si ty vlastně myslíš o tom, jakoby o tom, co se tady odehrává. My jsme to otevřeli teďka, že to přímo, já nevím, třeba Pavel dělal ten Dox, to už takový jako víc subjektivní, nebo teď Erik Sikora dělal Košice, nebo já jsem se rozhodla, že to dělají lidi úplně jako ještě víc, třeba nějak jako subjektivně, že se to předá takhle do tu ruku jako dalších potom jako lidí uvidíme. Dokonce právě nějaký dokumentaristi se na ně obrátili, že by něco chtěli pro nás jako dělat. Věro, my jsme, to přijde jako dobrý kanál. My jsme oslovovali, u toho byl vlastně tenhle malej tým, s Famákama jsme začali spolupracovat a rok 2008, 2009, 2010 a něco bylo lepší, něco horší, ale vlastně jakoby formálně jsme to, jakoby my jako umělci, jsme to, teď si trošku protiřečím, jako, ale mluvím jako za tým Artičoku, jsme toto formálně naplnili naprosto stejně. Jako, tím, to, že máme ten diplom tady z téhle školy, neznamená, že jsme naprosto diskvalifikovaní. Jo. No spíš, jak mi přijde, že bys měl říct, že tady ta úvaha už byla kdysi a snažili jsme se ji naplnit, ale jako ve výsledku to pro ty dokumentaristy není úplně to jako tak zajímavý jako kanál jakoby pro ně. Prostě když udělají jeden, dva profily o nějakém umělci, tak jim to stačí a vlastně dále to moc nezajímá. Jako, a tak, no. A taky nejsou schopni prostě dohledat tu spoustu, to penzum informací, které vlastně k tomu potřebují, oni s tím prostě stráví třikrát víc času prostě jednoduše. Taky to stojí samozřejmě třikrát víc peněz, že jo? A pak to není v České televizi nebo v kině, takže jako... Já souhlasím s tebou, že pro ně to není nějaký atraktivní téma, když se podíváš, jaký témata prostě 90% jako dobírají, tak to je úplně jedné než dokumentů umění rozhodování. Takže to jsou třeba to, co dělá ta Věra Čekáňová a tyhle, co jste potom tam dávali, to bylo jako vyšlo z té úvahy, že tam jsou ten, no, takové to, pěkné... Jo, Klára Tosovská, no. Petr Hátle, Věra Čekáňová. To jsou hezký věci zase. Jsou, se povedlo. No. To jsou vlastně takový ty, to byly víc profily, to, že řekněme, tak jakoby, vy taky teď děláte profily a vlastně obdobná záležitost, řekněme, úplně jako... A kdo to dělá? U vás to dělají teď dokumentaristi nebo umělci? Umělci, jako vedla Iva. No, prostě v pořádku. A byste teda jako té hrdá nějak jako jenom namázali prostě s tou katedrou přímo spolupráci, že jste oslovili, jestli by nechtěli něco natočit a zaplatili jste je za to, nebo to bylo nějaká jako tak štíhnová? Byla to v podstatě jakoby známost, že jo, tak protože třeba Klára Tosovská byla naše spolužečka.
Takže jsme přes ní vlastně se dostali na celou jakoby tadyhletu, jakoby tady ten kruh, tuhletu generaci jako památského dokumentu. Že třeba teďka právě tím Palo Fabušem zmiňovaný Dušek, tak to už je vlastně novější generace, že vlastně tady to, kterou jsme byli napojeni, tak to už je jakoby zavedená. Mm. A Dušek teďka je ta mladší, co frčí a už to má trochu jiný charakter, jako a víc se to líbí prostě, jako už to je zase jenom jiný trend, no. Tak. Tak já to trochu vnímám. A co, teď nám řekni, co ty, Věro, co si přeješ od Artičoku, kam by to mělo směřovat? Ne, právě, teďka jako váhám na tím, myslím, že jako cesta by byla ta, že jednak to nějak stabilizovat finančně, protože bez toho si myslím, že vlastně jakákoliv práce bez nějakého základního zázemí je skoro nemožná v současné době. Si myslím, že už je to seriózní věc, jako s x tisícema příspěvků, už vlastně teďka si přeje, co si nejvíc přeje, aby to fungovalo na chytrých telefonech. Doufám, že se to vyřeší, to teďka vlastně už to běží hodně rychle, už ten adaptibilní stream funguje. Tak poslední technická záležitost po přehrávání na chytrých telefonech, to si myslím, že mám hodně s touto vysledovanou. Tak technicky dotáhnu tyhle ty věci, bych si přála do právě tohohle konce roku 2015. No a myslím si, že jako základ pro jakoukoliv práci jako nějak to stabilizovat finančně, protože ve chvíli, kdy máš, já nevím, 2 miliony na účtě, musíš utratit za 5 měsíců, pak nemáš nic rok, tak nemůžeš nic prostě pořádně dělat. A aby se to v podstatě nějak jako ukotvilo a zaštítilo, tak to musí zapracovat akademie, tak je trošku na tom. Protože pokud vlastně to nebude plně integrovaný jakoby projekt, tak potom otázka, jestli z toho nedělat meziškolní pracoviště, jestli to nebo to napojit třeba na, já nevím, art, jsme se bavili samozřejmě vstup, ale vlastně artlist a všechny tyhle ty projekty nějak propojit, jako jaký network, který dokumentuje tu scénu a to by mělo přímo dotovat Ministerstvo kultury. Proč ne, že jo? A ne nějaká Evropská unie, já zoufale musela pak dělat výstavy a konference místo toho, abych se věnovala jakoby důsledně tyhle ty věci a mohlo by se to ministerstvo všimnout, že těchto těch iniciativ, protože tady nikdo neplní tyhle ty funkce. Archiv Národní galerie, který má tyhle ty věci dělat, nedělá ani Národní galerie, ani kdo to nezbírají video, nestarají se o dokumentace, nedělá tyhle ty věci. No, potom je otázka vlastně, jestli třeba není dobrý vytvořit, jsme se bavili s tím Ondřejem, nějaký network podpořený ministerstvem, zároveň jako by se Artičok měl stát jako součástí AVU, nebo co, jako, že má furt tu dvojí povahu. Já osobně jako spíš si myslím, že bych měla dořešit tady tohle věci nějak, jako, které se týkají těchto těch se základních nějakých otázek. No. Tak tam tak mě napadá nějaká čerstvá zkušenost, že ten v rámci nějaké grantové podpory, kterou zabezpečuje ta grantová agentura České republiky, tak tam jsou jako kapacity pro výzkumné projekty. A tam je strašný podle mě nepoměr mezi tím tou mírou dotace nějakého kunsthistorického výzkumu mrtvého umění a nějaké reflexe živého umění, což ten Artičok je jako reálný fyzický případ nějaké fungující instituce uvnitř školy, která jen nemá tu nálepku a jen o tom ostatní nevědí, že tohle je nějaké výzkumné pracoviště, které už jako tu výzkumnou práci odvedlo a že si zaslouží prostě nějaký adekvátný krajíc té podpory. Jsi ve střetu zájmu tady. Ale no právě, já nevím, že tohle má zaznít, právě tadyhle to zhruba bylo zařízlý jakoby s touhletou institucí, že jo. Kdy tady byla snaha jakoby to posunout na to vědecko-výzkumní pracoviště, ale nesetkalo se to tady prostě s kladným. No a pak právě možná z toho vyplývá ten největší problém, no. Jestli to jakoby řešit v rámci AVU, že jo, potom je to jako součást nějakého širšího mechanismu, jsou tady jiné pracoviště, tak jak to v rámci tohoto vyřešit, anebo naopak, že Artičok je taky OSko, a jakože ta dvojí povaha vlastně je jako, i to, co se nabízí, ty možnosti potom jsou úplně různý, no, co s tím udělat. Tak. Klidně by mohly být podle mě i dvě pracoviště, jako... No samozřejmě, ale to byste tomu prvnímu musel nějak vysvětlit. Tak vypneme už kamery, ne? Tak se o tom pobavíme.
Ne, tak já jsem zvědavá vlastně od září na celou školu, na no. tu situaci, jestli musí se to řešit, tak asi VVT, asi se prostě nějak komplexně musí dořešit, co kdo bude dělat, jestli v součinnosti, nebo naopak jako v nějakým poměru konkurenčí. To nevím, tohle to se musí nějak nastolit. Ale myslím si, že zároveň je důležitý nenechat ten projekt jako vyhnívat. Já mám ještě jeden takový kritický moment, či, ale obecně, to není Artičok, ale že vlastně ten internet je vlastně pro mě informační smog. A já si myslím, že do budoucna, abych já se vracel častěji na ten Artičok, nejenom kvůli Rumunsku, tak já bych jakoby potřeboval, nebo si myslím, jako je Artleaks rumunský, který je tematicky prostě jenom na kauzy, které se týkají výtvarného umění, vlastně tematicky redukovat. No. Mm-hmm. Buď jenom třeba česky, Československo, anebo vlastně mezinárodně, a jak Dušan zmínil, tematicky, nějaký, po nějaký tematický rovině. Teď nedokážu říct co. Samozřejmě to je to, že vlastně je tady vlastně velká, obrovská konkurence různých těch kanálů, YouTube, Vimeo a tak dále, na kterých jsou postaveny další blogy. Takže vlastně já si myslím, že do budoucna by se tohle mohlo nějak, jakoby ta větší profilace by mohla prospět tím, že teď, když se podívám na tu hlavní stránku, tak máš různý blogy, kde máš nějaký subtitle, řečeno, co to je, tak vlastně u toho Artičoku teď jako s odstupem, jo, skutečně 2011, je to velký odstup, tak vlastně tam není ten klíč. Já potřebuji, jako, když otevřu nějakou stránku, klíč, proč tady jsem, proč to čtu. Já vím, já znám Artičok, znám kritický pořady, ale teď, když se vcítím do toho pozorovatele, který vlastně přichází tady poprvý, po druhý, a když se vcítím do těchto pozorovatelů, tak já to, tam to nepadne prostě na mě hned. Proč já bych tady měl... Ono, tohle to je těžký, protože já to určitě mluvím, protože jsem musel řešit sám. Ve chvíli, kdy třeba Artičok přestal chodit na ty vernisáže a přestal plnit tu dokumentační funkci, tak mě by opravdu zajímalo, co by se začalo dít, jestli by to někomu chybilo nebo ne. To je opravdu, protože ano, mohli bychom se potom víc věnovat, třeba dělat lepší profily za víc peněz, které budou propracovanější, budou to opravdu jako nějaký formáty, ty lepší pro ty umělce, který třeba s tím artlistem a vším se propojí, bude to taková komplexní služba pro ty lidi, jo, a zároveň dělat dobře a líp kritický pořady nebo nějaký úplně jiný. A mě by zajímalo, co by se opravdu jako stalo, jestli by to těm lidem chybělo. Hmm. Jako mě osobně by to jako nechybělo jako práce, jo. Já nevím, co třeba vám, no, tohle mě zajímalo. Tak je pravda, že tak úplně technologicky, že ten Facebook a ta možnost jako uploadovat fotografie pružně, prostě online, že ta v určitém směru jako nahrazuje tu zvědavost, kterou ten Artičok nějak saturoval, že vlastně si nemohl být fyzicky na všech místech a díky tomu reportu si dostal aspoň prostě taký vhled do toho výtvarného výkonu toho kterého člověka, což dnes prostě ten, jako ty sociální sítě jako saturujou a prostě dělají to pružně. Takže určitý typ jako reportáže a určitý typ zvědavosti možná, že jako vymírá nebo se přesouvá jinam, což asi by... Rychlá informace, přesně jak to řekl. Dvě, tři fotky, instalace, jak to vypadá, krátký text a to je všechno. To já, jako to, já tohle přesně stihnu. To dělá jako Martin Fish, že jo? No, ale ono to plně souvisí i vlastně s tím, pak jako s tím, že nikdo už nevyvíjí nějakou strategii, jak jako systematicky něco archivovat nebo udržovat. Všichni to mají tak jako vlastně rychle, bylo to jako za samozřejmost, někde to bylo na Facebooku, někde to asi uložený, ale vlastně to nikde není, jako je to proběhne jenom tu chvíli. A vlastně od té doby, co se nepíše na papír, tak vlastně už tady jako není moc co kde jako dohledat ve výsledku pak. Můžu jeden, já jsem vlastně před týdnem sledoval nějakou reportáž, kterou my jsme natočili v Rumunsku 2011, 2010. A vlastně ta reportáž vlastně koluje docela, jakože si ji přebírají z YouTube na různý jakoby portály, které vlastně informují o
třeba veřejným prostoru v Kurešti. Jo. A takže já si vlastně myslím, že ta hodnota na začátku, když jsme se bavili o tom založení toho artičoku, nebo po chvíli po tom založení jsme si to definovali spíš kdy později, že jsme vlastně u zrodu těch různých aktivit, těch, který vlastně vychází z toho podhoubí, z té vlastně nejmladší generace, tak zpětně si myslím, že tohle je pro mě ten klíč, by to teoreticky mohlo být i do budoucna. Stále, jakoby, i když stárneme, řekněme, že teď už můžeme nazvat to jako generační projekt, takže vlastně jako osekat od těch svých kamarádů, ale prostě jít za těma, zase úplně těma, jako, kterým je 20, 25, 30, ale vlastně třeba jsou na začátku kariéry nějak. To je pro mě strašně hodnotný, jak musím říct, protože to je vlastně takový startup nějak jinak. Protože to je to okno mediální, to znamená první rozhovor, první zkouška jakoby nějakého veřejného dialogu. Takže ono to má víc funkcí. No. Jo, to je jedna důležitá věc, zároveň jako já nechci obhajovat to, aby se dělali reportáže, ale právě přijde podstatný vlastně oproti Martinu Fričovi, který udělá ty tři fotky, tak tam mít opravdu tu jako nějakou informaci, jako další, jak ten umělec právě mluví, co k tomu říká a tak, no. Což... No, já si myslím, že jako zpětně určitě to spousta lidí ocení. Což jako, že vlastně z toho audiovizuálního záznamu máš nějaký kvality, který pár fotek i dobrých, jako by nevystavit. Protože takhle ty kámoše znáš, víš, to si o tom máš myslet jenom podle toho, že vidíš ty věci, ale prostě právě těch 10 let už nikdo jako neví, jak co to bylo za člověka, nebo jak uvažoval, když tam jenom prostě pár obrázků, který si zde je hloupý, ale třeba v tu chvíli nebyli vůbec hloupí. Jako. Ani jak třeba ty věci byly vedle sebe, já nevím, jako, že nějakou kůň ze strykou cením, že třeba celým pohledem zjistíš, jak to bylo nainstalovaný, což často jsou tak jako nejvědět. Vlastně se dá skoro říct, že takovou inspirací pro reportáž Artičokový, což teďka se vrací trochu v tom okně do archivu, tak byl právě Ševčík s jeho jako dokumentacema výstav, který jsme měli jako na přednáškách, nám tam vždycky pustil jeho jako z ruky video procházky výstavou a říkal, co je co, jako, tak to bylo vlastně strašně super. No. A to taky souvisí s tím, že v té době se žeho vůbec moc necestoval a ten Ševčík opravdu byl nějaký médium. Je to tak, no. Že dneska zase, jako mě přijde, že zase dneska všichni cestou, všichni mají Facebook, všichni sdílí ty fotky, ale jako kvalitní audiovizuální záznam, prostě kvalitní audiovizuální záznam. A tohle si třeba myslím, že právě by měly ty jako galerie třeba větší dělat sami, a nebo tam oslovat ten Artičok, že jako, že by měly mít nějaký dokumentační oddělení, Vimeo kanály a tak dále, což oni ani jako vlastně nemají tyhle ty instituce, tady tohle to prostě nikdo neřeší, jako dokumentace vůbec, jako nějakou standardní praxi. Když se člověk podívá na Muzeum současného umění prostě ve Varšavě nebo na okresu prvního kanálu, všechno zaznamená, tak lidi aspoň ty přednášky začaly natáčet, ale to je zase úplně saturované, jak náš internet, pak zjistí, že ty lidi přednáší všude to samý dokola, prostě jejich aura splaskne. Já ale jsem otázka, jestli tohle to říkáš jakoby v souvislosti s Artičokem, no, jestli by vlastně tadyhle ty produkty, které v některých případech vznikají, jestli by teda měly jít jako nějak systematicky na Artičok. No. Já právě jsem přemýšlela, že bychom mohli třeba část přebírat tohle, že bychom to centrální nějaký jako bod, který třeba jako část by měl přebírat, my bychom potom měli víc peněz, ale jako na to, že se věnujeme něčemu jako systematicky, jo, a to je to ta naše vlastní produkce, která nás jakoby baví. A pak jako část třeba mapujeme ty mladý, jak si říkal, co mi přijde důležitý, přesně, který nemají kontakt s těmi většími, jako méně pružnými médii. To jsme taky řešili, že jo? My budeme přebírat různý YouTube no, kanály z mnoho let naspátek, ale my jsme, jak jsme začali tady, že jo? Jak si začala být v Artičoku, jak jsme si to předávali, tu práci. A... To je přesně ono, jakoby klasický online média, půlku zpráv má z četky, že jo, z nějaký tiskový agentury, lehce upravený a svůj tým prostě jde po nějaký investigaci nebo po něčem. A my jsme se třeba i báli, jak bude ČTR, nebo já jsem si říkal, tak jo, tak teď se mám potkávat na těch vernisářích, jako s těma lidma z ČTR. Ani no. Což je škoda, že, no, že nevyužívají úplně, že možná, že by to stálo za to najít tam nějakou pořád. Doufám, že tam se objeví nějaká zpřízněná
bytost, která to využije ten potenciál toho, že tu je nějaké živé fungující z dola fungující doupě, které tu práci odmaká a ještě vzniká nějaká autentická zpráva, tak je to prostě škoda, že to není. Ale ještě, že tak jsem uvažoval o tom Artolku, který je nějakým podobným médiem, ale psaným, a že oni, na něm se mi zdá, že mají docela tak šťastně tu strukturu toho od nějakého rychlého zpravodajství cez nějaké hlubší reflexe, cez nějaké témata, až po témata, takže ta, a že je tam asi nějaká personální kapacita, která dělá tu facebookovou rychlou živou zprávu, která zároveň ale udržuje trošku pozornost, takže když se tam objevují nějaké rozsáhlejší články, tak skrze ten flash zpravodajský se k tomu dostaneš nějak, no. Že je to strukturované a funguje ta rychlá jako sekce a tím pádem ta pomalá sekce není nikde zapomenutá, ale nějaká cesta k ní vede pořád, no, že možná. Tiskovky. A to mám právě k dalšímu dotazu, co brzy třeba hodně Arteček a nikde nemůže být takhle rychlý medit. Ne to, že nemůžeš rychle se stříhat video, můžeš. Můžeš, ale no. Všechno se překládá do angličtiny. Kdo to vymyslel? To na Artoku nevadí. Vlastně my drhneme strašně do těch překladů. Jako na druhou stranu je to skvělý, si myslím, no? Že prostě to právě nedělá, no, z toho tu zaprděnou lokální jako to, věc. To začalo s tím Vyšegrádem, logicky. Prostě jo, my nerozumím polsky a jak to prostě transformovat. Polsky? Maďarsky. Ale to je výborné, si myslím, akorát, že možná by se muselo v tom rychlém zpravodajství jako vypustit mluvené slovo, no, že jako kdyby si vypustil, že ten... Že bys měl, vidíš to, že bys... No comment, jenom, bez komentu. No comment, protože ta hodnota toho, že tomu opravdu i za 20 let porozumí prostě celý svět, tak to je, jako to je super, no, že i za tu cenu, kterou to obnáší, na tu dřinu toho. To já jsem to vzala jako řehové, přijde to dobrý. Myslím si, že to je důležité. Ale taky bych to mohl zmínit, zase v tom začátku, už bez Dušana, jsme hodně se tady diskutovalo, že vlastně se i v rámci těch dalších online magazínů, jako je ten vídeňský... Kastorát. No, nebo švýcarský Vernisáž TV, že vlastně my jsme bazírovali na těch interview, protože my to máme pravidelně a my ten audio kanál vlastně doprovodí víc autenticky tu zprávu, že jo. Takže to bylo takový, jakože i v rámci těchhle online magazínů jsme si budovali, vlastně jsme si chtěli vybudovat výjimečnou pozici. To bylo taky taková jedna ze strategií, že vlastně do no comment tam je možná jedna, dvě reportáže, jako za těch, kolik už jich tam je, 2000, 3000? Tak dalo bys to řešit to anglicky mluvícím moderátorem, moderátorkou, nebo esperantem, ale... A tak občas ty lidi, že jsou hodně, když na ně právě jakoby naskočí někdo v angličtě a oni neumí dobře anglicky, tak je to bohužel spíš minus. No právě, no, to bylo další jako úskalí, jakože tady ta představa taky jako nefungovala. To zrovna bylo vlastně špatně. To ubližuje dost těm lidem, ale na druhou stranu přemýšlím, že vlastně kdyby ty máš nejčastěji, že ty fotky a pak máš tu tiskovou zprávu a myslím si, že je to dobrý, ty rozhovory jsou dobrý v tom, že ten umělec promlouvá, že vlastně ten člověk jako často vůbec o tom nemluví, že vlastně člověk donutí ty lidi jakoby mluvit. No, ten umělec je ještě mnohem důležitější než kurátor, který napíše tu tiskovku nebo jaký článek, který po něm zůstane, takže tohle to mě zrovna třeba přijde dobrý. A to je právě docela dobrý zjištění a možná i to trošku jako směřovalo jako třeba ten zájem víc na nějaký, jako když se teďka jako hodně zjednoduším konceptuální umění než třeba na malbu a sochu, že opravdu tam jakoby možný k tomu mnohem víc říct. Jako. A stejně tak, jako když jsme zkoušeli nějaký pořady o hudbě, tak jsme najednou narazili na to, že vlastně ty hudebníci nemají vůbec co říct o tom, jako, že tak jsem to nějak jako udělal a tím to hasne. Jako. No, tohle je velká pravda, co si řekl. Že tohle to zase hodně ovlivňuje prostě ten výběr.
ty malby tam prostě moc nemalby. A to už úplně od začátku. Myslíš, jo. Bude vypadat oficiální oslava Artičoku 10 let. Já prostě nevím, který, jako, kterýmu datu to jako dá. To nějaká recepce? Nebo... Najdem tady nějaký datum vzniku ty TV. Tak já jsem tam našel, ten příspěvek první je až... Ten je 2006. No. A předtím na podzim tam proběhla nějaká konference, kde jsem to jednou zmínil. A pak ještě ten kolega Jan Zahradníček podával nějaký grant paralelně na tu, právě na tu agenturu, což bylo ještě 2005. Mm-hmm. A kde už ta televize taky je zmíněna, ale jako nějaké médium záznamu a restaurátor. Jako příklad tam byly uvedeny restaurátorské práce, které... Jo. Které by se měly monitorovat. Které by se měly monitorovat. Takže... Tam musí asi jít. Asi to asi všichni. No, nevíme ještě, ale asi to budeme muset proběhnout na tom roce. No. To uděláme na podzim, no. Protože ono to se připravovalo na 2005. No, bo tam by se zjistilo, jako když se poprvé objevil ten název, ne? Nebo to takovýho. No, trošku později, ne? Jo, že se publikoval na stránkách AVU, si pamatuju, pět reportáží byly na stránkách AVU a pak se rozjel ten blog, co naprogramoval Honza Zahradíček. Ten kód, to je úplně ten bílej, jako tam funguje v tom archivu. A tam už byl ten název Artičok, protože na to byla koupená doména. Takže i ten název vlastně vznikl v roce 2006. Jo, 2006. Název 2006, určitě vznikl až 2006, protože tam se publikovalo. Já nevím, když se podíváme do té první reportáže, je tam vůbec logo? Protože už to bylo, bylo ne, to na stránkách? Není, není, není. Nebo aspoň název. Švestka, no. Švestka tam byla. Švestka. Švestka, ten krek. Tak asi je důležitý, že ta idea prostě vznikla v tom roce 2005 a to na tom se asi učíme s vámi nějak podle toho. Ještě by se dalo možná dohledat, kdy se nějaká kamera koupila. To by bylo dobrý. To se koupila předtím. I ten stroj, to bylo totiž už tady to vyslo někdy od ledna nebo od prosince. No ne, nejdřív tady byla ta malá kamera jenom a pak teprve přišla ta velká a ta střižna. A ta velká kamera přišla kdy? Taky 2000. Jo, a malá přišla se Ševčíkem, to je od Ševčíka totiž. Tak jste ji dostali, podle toho bychom to mohli učit. Ale já si myslím, že to je, že nemusíme přepisovat dějiny, že tam fakt může být 2006. Jako první reportáž, to je jako jasná prostě věc. Protože ještě tehdy 2006 ten Artičok nebyl jako název, jako marketingová jako značka. Ale ty jsi uváděl v té knížce, třeba po 5 letech, že to vzniklo 2005. No. Já jsem si musela od toho odpíknout. Tak už je 2005, tak když podřeji, to už je další stopa. Já jsem uváděl tu myšlenku, kdy to bylo v hlavě psaní grantu. Dušan by našel určitě poslánou žádost prostě. Tak to tam je, to tam je ta žádost, tak jako jsem pak sepsal jako, no její ta žádost i ta zpráva. Tak to bude na podzim, no. Aby to jasný. Ale dobrá, musím jít. Ivane, čau. Měj se krásně. Ivane, kolik je jenom hodin, prosím tě? Půl. Dobře. Já se otočím. Čau. Děkujeme moc. Tak já už to vypnu, jo. Jo, vypnu. Dobře. Yeah.